Ahoj, vítejte zpět na mém kanále. Pro tento návod budete potřebovat tuto přízi. Jmenuje se Jumbo Maxi a je to 100% akryl. A na to, že je to umělé, tak je to velice příjemná a měkká příze. Tak kdo bude háčkovat čepičku pro holku, tak já budu používat tuto stříbrnou silnější přízi od Jan Art a jmenuje se Camellia. Dále budete potřebovat bambuly, jehlu s velkým okem, nůžky a hlavně háček číslo 8. Tak jdem na to. Tak, kdo bude háčkovat čepičku pro holku, tak si tam dejte obě ty příze, takhle vedle sebe si je srovnejte. I tu stříbrnou, i tu růžovou, udělejte počáteční očko. A 6 řetízkových oček. Kdo bude háčkovat čepici pro kluka, tak asi se tam moc nehodí ta stříbrna. Tak já vám ukážu, jak na velikost čepičky pro dítě staré 6 až 12 měsíců. Pokud budete chtít větší, menší, tak uděláte prostě jenom větší počet těch oček a uděláte je víc řad, anebo méně, když budete chtít pro úplně malý mimino. Tak a potom už pokračujeme jenom s tou růžovou přízí a uděláte dalších 10 oček, takže celkem jich budete mít 16. Teď budeme píchat do druhého očka od háčku a budeme dělat polodlouhé sloupky. Takže dělejte polodlouhé sloupky, jeden polodlouhý sloupek do každého očka. Tak a máme jich celkem 9 těch polodlouhých sloupků a teď už jsme přišli zase zpět k té stříbrné přízi, takže si ji tam zase napojíme. A úplně normálním způsobem uděláte prostě další polodlouhý sloupek i s tou stříbrnou. Tak a pokračujte až nakonec, že uděláte jeden polodlouhý sloupek do každého toho očka. Tak a poslední, máme jich celkem s tou stříbrnou přízí 6. Tak jedno řetízkové očko,
otočíme si práci a teď budeme píchat za přední nitku. Tak jeden polodlouhý sloupek za tuhle přední nitku, hned tu první. Já vám to ještě ukážu. Tady vidíte krásně ten řetízek. Klasicky byste píchali do obou oček, tak to dělat nebudem. Budem píchat jenom za jednu nitku a to za tuto přední. Jo, tahle. Ono to u téhle příze, silné příze, je dobře vidět. Takže jeden polodlouhý sloupek hned do té první přední nitky. A takhle uděláme jeden polodlouhý sloupek do přední nitky v následujících šesti těch nitkách. Tak a tady, nebo nejenom tady, ale vždycky si dejte pozor, abyste propíchli obě ty příze. Jo, jak tu růžovou, tak tu stříbrnou. Tak, teď tu stříbrnou dáme pryč, tu už nepotřebujeme. S tou budeme pracovat vždycky jenom takhle v těch šesti v očkách. A teď tady na začátku budeme píchat do zadní nitky. Jo, takže ne tady do té, ale když to takhle otočíte, tak tady do té. Jo, za zadní nitku uděláte jeden polodlouhý sloupek až na konec. Bez té stříbrné příze. Tak a celkem těch polodlouhých sloupků je 9 bez té příze stříbrné. Na konci v poslední zadní nitce uděláme také polodlouhý sloupek. Tak, jedno řetízkové očko, otočíme si práci a pojedeme zpátky. Tak mě se to tady trošku zamotalo, já si to potřebuji rozmotat. Je dobrý si to furt jakoby hlídat, no. Já jsem to nějak nehlídala. Tak, já si to tu rozmotám a můžem pokračovat dál. Teď s tou růžovou budeme píchat za přední nitky. Jo, začneme zase hned v té první. A uděláme jeden polodlouhý sloupek do každé té přední nitky. Takže uděláme jeden polodlouhý sloupek v následujících 9 nitkách. Tak
to zvládnete pak už sami a my se sejdeme zase u té stříbrné. Tak tady udělám ještě poslední 9. polodlouhý sloupek a teď si úplně normálně vezmeme jenom tu stříbrnou přízi a napojíme si ji tam zase zpátky. Je dobrý opravdu hodně utahovat na tom začátku, kdy si to napojujete. A teď budeme píchat za zadní nitku. Takže uděláte jeden polodlouhý sloupek za zadní nitku v následujících 6 očkách nebo nitkách. Já jsem si to docela málo utáhla. To udělám ještě znova. Ještě jednou, tak opravdu si to na tom začátku tu stříbrnou přízi utáhněte hodně, ať tam nejsou vidět tolik ty přechody. Ono to tam trošku vidět bude, ale to se ztratí a ten efekt bude hezký. Mně se to teda moc líbí takhle, není to obyčejný. Samozřejmě někomu se to líbit nemusí, tak prostě háčkujte jenom s tou přízí jednou. Jo, bez té stříbrny. Tak a do posledního očka taky uděláme, nebo do poslední té zadní nitky uděláme jeden polodlouhý sloupek. Tak zase jedno řetízkové očko, otočte si práci. Tak a teď, když se podíváte, tak tady na tom začátku, jakoby na té spodní části čepice, máme víc těch řádků. Takže zase začínáme v přední nitce. Takže jeden polodlouhý sloupek za přední nitku a to v následujících 6 nitkách. A vlastně od teď už budeme háčkovat za tu přední nitku na té jedné straně pořád. Jenom ten začátek byl takový jinačí. A teď tady nezapomeňte propíchnout jak tu růžovou, tak i tu stříbrnou. Takže nahoďte si na ten polodlouhý sloupek a tady to takhle propíchnete skrz. Uděláte polodlouhý sloupek a teď zase budeme pokračovat bez té stříbrné. Jo, a jak jsem říkala, tak tady v té horní části už budete jak na téhle straně, taky na té druhé straně pokračovat za přední nitku. Jo, a tady uvidíte, nebo tady vidíte ten rozdíl. Jo, tady ty řádky ve spodní části máme vlastně po každý, v každý řadě. A v té horní části to budeme mít jakoby op. Jo, bude to vypadat hezky. Takže teď, když budeme píchat tady v té horní části za přední nitku, tak nám tam vynikne ten řetízek. Takže teď udělejte jeden polodlouhý sloupek do každé přední nitky v následujících 9. Tak, tady vidíte ten řetízek, poslední ta nitka přední je tady. Udělejte poslední polodlouhý sloupek, zase jedno řetízkové očko a otočte práci. Tak, tady ten řetízek nepotřebujeme, nebo ten řádek. Takže zase budeme píchat za přední nitku.
Takže jeden polodlouhý sloupek do každé té přední nitky až ke stříbrné přízi, to znamená v 9 nitkách uděláme jeden polodlouhý sloupek. Jo, takže v téhle horní části už budete píchat pouze za přední nitku. Střídat to už budete jenom v té spodní části, že jednou za zadní, potom za přední. Jo, jenom nezapomínejte vždycky napojovat a odpojovat tu stříbrnou přízi. Tak, už jsme zase tady. Tady si zase vezmu tu stříbrnou, pořádně utáhnu, udělám jeden polodlouhý sloupek za zadní nitku. Za zadní nitku, aby nám vynikl zase ten řetízek. Jo, ať tam máme ten vzor. A uděláte celkem teda jeden polodlouhý sloupek v následujících 6 zadních nitkách. Tak, zase uděláte jedno řetízkové očko, otočíte si práci a teď už budete pokračovat sami. Jo, tady v té spodní části musí vyniknout teďko zase řetízek, takže budete háčkovat za přední nitku. No, vždycky na tom rubu budete háčkovat za tu přední nitku. Jo, a v té horní části už budete háčkovat jenom za přední nitku. Až budete zase na tom líci, tak tam v té spodní části budete háčkovat zase za zadní. Celkem udělejte 15 řad. Teda pardon, já řekla 15 řad. Celkem 25 řad. Tak, já mám 25 řad hotových. Jo, tak toto vypadá. Ono v celku už to pak vypadá líp než na začátku. A teď to potřebujeme spojit k sobě. Spojíme to klasicky pevnými oky. Už teda jenom s tou růžovou přízí. Jo, takže píchneme sem, protáhneme pevné oko. A teď do každého toho očka, jak na jedné straně, tak na druhé straně, píchneme a uděláme pevné oko. Tak to pokračujte až na konec, video si pauzněte a uvidíme se potom při dalším kroku, posledním kroku a řekneme si, co dál. Tak, když máte ty strany
spojené a zaháčkované dohromady. Tak si vemte jehlu a tu růžovou přízi a teď musíme uzavřít tu horní část té čepičky. Takže já si píchnu tady na začátek a tímto způsobem propichujte jednotlivá očka. Tak tímto způsobem propichujte jednotlivá očka a udělejte to až na konec, kde se vám potkají teda ty dva konce a čepici potom stáhneme. Tak. Teď jenom zatáhneme. Ono se nám to hezky spojí, ale budeme tam mít furt takovou jouru. Takže je to ještě v tom stejném směru potřeba prošít. A ona se ta joura stáhne. Jo, takže v tom stejném směru ještě takhle prošijte tu čepici. A utahujte. Vidíte, že díra už je menší, ještě je potřeba to víc prošít. Tak to už zvládnete sami, takhle si to pořádně utahujte, až tam nebudete mít tu díru, tak si ty konce projeďte dolů, vrchem dolů, tam zauzlujte nebo zapošijte, je to hotové. Tak já to mám hotové, tady vidíte ten spoj akorát. Pak už si jenom zapošiju všechny ty konce, co mi tam čouhají, jak stříbrný, tak růžový. No a už tam dám jenom bambuly a mám to hotové. Tak, obvod té čepičky by měl být 40 až 42 cm, spíš těch 42 a na dílku by měla mít 15 cm. Dám tam asi bílou. Jo, bílá vyhrála. Tak, tahle je to už úplně hotové. Kdybyste měli dotazy, tak neváhejte a pište mi sem nebo na můj Instagramový profil @tomyssheep. Dejte palec nahoru, jestli se vám tento jednoduchý návod líbil a budu se těšit u dalšího videa už příští týden. Ahoj!